Jak se Krotějovu bude dařit? Odstartováno Krotějov Sport. To nevadí. 16,92, pardon, pro Krotějov. A to jste měli ještě jedno tučenýho. Krotějov 16,92. Takže to jsou předposlední tým v lize, bylo lépe řečeno v dnešním Třenovice. Jako poslední, potom do Janáčka, Štěpánovice a Ledenice na široký materiál. Třenovice v loňském roce tady v Ledenicích byli čtvrtý s časem 17,71. Je to hodná šibíte, tak je to chvíli. Třenovice, Jenda na koši, Míra na náběru, Gar na mašině, Mirda na věčka, Nelej rozdělovač, Dužník na levým a Vomáčka na pravým proudu. Oni byli druzí v celkovém hodnocení. 16,77 je nejlepší čas. Tip na vítěze dnešní soutěže, ten komu přestane koukat, víceméně. Jak daleko to k nám máte? Asi 5 Čechovy. Moto týmu Nezaleješ, nesklízíš a písnička Alkohol. Poslední družstvo do ligy SDH Třenovice. A potom do družstva do Janáčka Štěpánovice a domácí Ledenice.